že čas vzpomínat lidi. Takže mě vtipný. Vtipný jak bačkora. Už zase. Tak je problém. Ne, snad. Já on se postavím, vole. Ale toto je opravdu golem. Opravdu. Jo. Ještě to vypadá jak nějaká boucha zase. Pane bože, co to je? A teď. Kua, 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 kua. Kua, kua, kua. Ne. Kua, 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 kua. Ne. Kua, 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 kua. Kua, kua, kua. Uuuuj, traporno! Uuuuj, pryč s ním, pryč! Pryč s ním! Daj, do prdele, už tě máme dost. Nějaký problém? Ne. Tak. Daj, do prdele, už tě máme dost. Vůbec žádný problém, vole! Jaký problém? Daj, do prdele, už je. Počkej, já stavím. Daj, do prdele. Kam já to nestihnu? Já taky ne. To je úplně něco jiného, ale. Ještě máme doma. Bam, bam! Že ho doufám. Strašný. Hej vole, jsem zmatený. Já jsem posraný. Já jsem zmatený jak africký slon. Jsi ještě. OK, salám. Jo, pak postavíme salám. Já jsem úplně něco jiného, ale jestli to vyhraje, tak nebo prostě to... To... Prostě jestli to prohraje, tak prohrál. A když to vyhraje, tak jsem vyhrál. Předpokládám budoucnost. Tak prohrál taky. Já ti věřím, že prohraješ. Díky. Díky. Stínu. Ty kovina hnusná. Vypadá to opravdu ukázkově. Ježiši Kriste. Ježiši, já budu si dát ještě jednu podlahu. Pane bože, dělej. Ježiši Kriste, kdyby tohle viděla hygiena, dělej. Ne, prosím, prosím. Uf, stih jsem to. Jak se dává ta... podlaha? No já jsem to zase nestí. Kdyby jsem to možná stih, tak by jsem to možná vyhrál. Ne. Ježiši, já to nevyhraju ani na náhodou. Pojď, ne, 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 ne. Ne, ne, ne. To je tvoje. Super pup. Jo. Se tady, toto je super pup, ale. Fotím. Čau, Pepo.